Sněz to sám, Kali, já nemám ani hlad. Hele, ty máš něco za lube, vidím to na tobě. Čeče, tohle rohlí upekání nemá smysl. Když něco svrbí, tak se poškne. Já nikomu neřeknu ani slovo, to přece víš. Člověče, Kale, kdybys do toho šel se mnou, tak by to bylo milionový. Já se tam sám nedostanu. Kam? Mají tam prachy? Na policejní revír v Postupiny, Kale. Na oknech tam nemají mříže. V okna vedou rovnou do dvora a v noci, člověče. V noci tam není stráž. No co chceš dělat na Postupinském policejním revíru? On tam na nic neodnes. Člověče, tam mají ve spisech celou moji minulost. Stačí, abych to strčil do kamena. Je to všecko pryč. Ty jsi se zbláznil. Kde pak, ale nezbláznil. Já jsem si to moc dobře učil. Mají tam plnou skříň formulář. Krásný. Opravdický nový doklady tam leží. Prodloužený nebo přepsání. Kolkový papír. Razítka. Tam najdeš všecko, co potřebuješ k životu. Mají tam kasu? Plátáno. Samozřejmě, že mají kasu. Protože provádí exekuce a vybírá obecní daně. Ale jestli tam není kasa. Ale je tam kasa. Já zde nechci ani floka, akorát na jízdenku k hranici a ta není tak drahá. To si musím rozmyslet, jestli tam není kasa. Je tam kasa. A skříň plná formulář. Tam s tím skoncuju a pak budu mrtvý. A odejdu za hranice, kde je spousta továren na boty. Jestli tam je kasa. Dalo by se o tom mluvit.